Já se tříkolový Matoušky a Matouši, tak jaké jsou ty pocity? Pojďme nejdříve z těch tříkolů, z toho osobního pobývání, které se ti dneska povedlo. Určitě je to pro mě super, jsem se trošku nakopnul. Trápil jsem se, jak říkal trenér, v té první půlce. Ne? Golově, asistence nějaké byl, ale konečně mi to tam napadalo. Myslím si, že mi to jen pomůže do případného play-offy, do dalších zápasů. Když tak zavzpomínáš na ty tři góly, tak který z nich byl, dá se říct, z tvého pohledu nejhezčí, nejlehčí a na který jsi vůbec nečekal? Tak nejhezčí a nejlehčí to asi v jednom, nebo vlastně dva góly byly vlastně do prázdné branky, jedno mi nahrál Jirka Zdeněk krásně v přesilovce, pak jsme s Antonem ujeli v oslabení, tam jsme si to krásně ťukli a ten první to jsem nějak instinktivně z otočky na tu bráně hodil. Co kluci v kabině na to? Tak samozřejmě už tam proběhly nějaké narážky na pokuty a tady tohle. Ale samozřejmě jsem šťastný, že mi to tam taky napadalo a že se hlavně vyhrál ten zápas, že jsme to dohráli v klidu a že tři body zůstaly doma. Tak v klidu asi ne úplně, ten závěr až tak klidný nebyl, ale pojďme nám přiblížit, co se tam dělo. Já si myslím, že ten závěr jsme si jako pohlídali, že v druhé třetině spíš jsme měli trošku vypadek, stali jsme dvě branky, ale ten závěr si myslím, že byl od nás pohlídaný a vlastně jsme k ničemu důležitému nepustili. Herně určitě teď jsme si narozuměli, myslím ten závěr, že po odpískání tam došlo k potyčce, tak bránit hráče a hlavně jasný, hráče. Jasně, samozřejmě. Tam byl jasný faul na Kubu, tam po odpískání dostal krosček a to musíme prostě bránit spoluhráče a jít do toho playoff, ukázat jim, že to nebylo mi zadarmo a že se s námi budou muset hrát. Díky moc, Matouši. Děkuji.